Když jsem připlavil na těch člunech, ty jsem valil ty uprchlíci, jo. V kolika letech to je ještě dítě, který je potřeba vytáhnout z vody? A v kolika letech už to je čmout, který bychom nechali utopit? Já si myslím, že ten roční dítě, pětiletý, čtyřletý dítě. A kde je věková hranice, že už to je čmout, který by tam nějak být utopený? Vidím problém prostě od 30 nahoru u těch mladých. Je to jiný národ, jiná mentalita, oni sem přicházejí, nemají tady co dělat. Děti už ve 12 letech islámisti, že člověk vidí, že umí zacházet s kalašníkovem líp než dospělý člověk, tak si myslím, že dítě pro mě je dítě, pro mě dítě 15 let. To je právě ta válka. Ty děti, které jsou používané na to, aby se sem dostali. Ty děti, kterýma nás vydírají. Kolik letech už je jako nebezpečný Syřan? Kdo to nechce nás? Kolik letech to je dítě, který musí hlavně pomoct té vody? No já nevím. No to je právě otázka. Proto se na to ptám. Nedokážu. Ono to je těžký, no, ten soucit potom a tak dále v tom hraje roli. Všechny utopit nebo nechat utopit jenom od tří let jako nahoru nebo kolika? Myslím, že určitě nenechat utopit, ale ať si jdou žít tam, kde mají. Do 15 let bych ho vytáhla, od 15 už ne. Jak bys to poznala, že mu už bylo 15? No. Tak poznáme, co je malý a co ne, že jo? Na obličej. Co byste v kůži uprchlíka dělali vy? No tak www.smetomy.cz, ne?